Motivy kupky umožňují tvůrčím způsobem to převést na ten oděv a na nejrůznější jeho součástky. Dají se s ním dělat jaksi různá kouzla a přitom to tedy nebude v žádném případě plagiát, bude to skutečně pravá inspirace, bude to české a přitom to bude světové. Já myslím, že není si co lepšího přát. Jsou tam obsaženy národní barvy František Kupka jako takový, jako umělec, jako osobnost. Myslím si, že tomu nechybí vůbec nic. My vám dneska ukážeme první část olympijské kolekce. Je to multifunkční sportovní šátek, který je něčím unikátní. A ta unikátnost je ta, že symbolicky každý z Čechů, pokud se tak rozhodne, tak může doprovodit naše sportovce přímo do dějiště olympijských her. Člověk, když přijde do naší široké prodejní sítě, dneska máme 80 míst, kde člověk může koupit naše zboží, tak v okamžiku, kdy přijde do té prodejny a nakoupí jakékoliv zboží, tak je mu nabídnutá možnost umístit svoje jméno na ten šátek, který doprovodí sportovce do Londýna příští rok. Je to hodně pracná myšlenka, ale líbí se mi, že je realizovatelná a myslím si, že to bude čest pro hodně lidí v České republice být na krku nebo na hlavě nebo na ruce olympioniku. Pevně doufám, že toho fanoušci co nejvíc využijou a že budou mít prostřednictvím Alpine Pro šanci se na tu olympiádu dostat. Je to skvělý nápad a já si myslím, že se to stane takový bestseller. Design čepic, který měl americký tým v takovém trošičku námořnickém stylu, tak na to stáli přes noc zájemci a fanoušci frontu. Může se stát, že něco podobného vzbudí i tento šátek.